Spartak Uherský Brod byl soupeřem volejbalistek Rožnova v utkáních krajského přeboru. Domácí Rožnovanky v červených dresech vyhráli první set úvodního utkání až v koncovce 26-24. Přitom museli dotáhnout 10-bodový náskok hostů ze začátku sady. Také v tomto druhém setu prodřímali úvod a než se nadáli, prohrávali už 0-7. Vzali si oddechový čas, jenže nástup Spartaku nezastavili. Až od stavu 0-9 se jim podařilo poprvé bodovat. Šňůra začala při podání Jelínkové. Domácí hráčky zlepšili obranu i útok. Na síti se stále více prosazovala Mikulenková a Rožnov postupně snižoval hrozivý náskok Uherského Brodu. V polovině setu se mu podařilo vyrovnat a nakonec sadu získal v poměru 25-21. Třetí sada a tím i celý první zápas pak patřili rožnovským hráčkám. Druhé odpolední utkání bylo hodně vyrovnané. V pětisetové bitvě rozhodl tiebreak, v němž se více dařilo Rožnovu a vyhráli jej 15-7. V tabulce krajského přeboru jsou rožnovské ženy druhé se stejným počtem bodů jako vedoucí Univerzita Zlín. Příští utkání hrají venku. Nejdříve je čeká derby po cítí posledního valašského meziříčí. Doma se opět představí až 3. března, kdy hostí Hošťálkovou.